Сквелий, надгарний, добрий день. Вітам вас при натаченні повідання о гомеопатичній лечбі. Jsem Alexander Fesik, jsem lékař, jsem homeopat a homeopatie mě baví. Dneska vezmeme velice ostré, velice sledované téma, a to jsou migrény, bolesti hlavy u žen spojených s nějakým cyklusem nebo spojených s nějakými změnami. My začneme ode dneska poctivě studovat klasickou homeopatii a jako vzor ukážu vám přednášky z materii mediky Jamesa Taylora Kenta. Když podíváte se na tu knižicu, vidíte, že ona je mírně ošupaná, to znamená, že poctivě je několik lidí u nás s tou knihou pracují, čtou, listují a tím pádem je vidět, že není to muzeový exemplář. Začneme z toho největšího a vezmeme Melilotus. Melilotus je obrovský lék, který umí pomáhat na zhruba 57 až 62 druhů bolesti hlavy. Bolesti hlavy z přehřatí, bolesti hlavy z soustředění, bolesti hlavy z vysokého krevního tlaku, předmenstruační bolesti hlavy, z napětí, z předávkování alkoholem. Podstata je problému Melilotusu jsou pulzující bolesti hlavy, které horší se teplem, sluncem, přehřátím a lepší krvácením. A to je jedno krvácení z nosu, menstruační krvácení nebo je nějaké jiné. Další obrovský lék, který spoustu žen v celém světě používá v léčbě před menstruačních problémů, je Apis mellifica. Často před měsíčkami dotyčná má špatnou náladu, hlavně podrážděnou náladu, když objeví se někdo, kdo dělá nepořádek, neklid, rozhazuje věci, kouří, užívá alkohol, tak osoba Apisu může ho napadnout, připomenout mu, že musí být nějaké pravidla, musí být nějaký pořádek a když neposlouchá, tak může aj trošičku ho narovnat fyzicky. Podobně jako u Melilotusu, Apis vzniká a horší se teplem. Je mu strašně zle v dusném, nevětráném, teplém prostředí, proto dost často poznáte osobu Apisu, ona vstupuje do nějaké místnosti, otvírá okno a začíná větrat. Když je klimatizace nebo nějaký ventilátor, tak nastartuje ventilace. Osoby Apisu mají jeden vynikající bod. Oni mají absolutně nízký úroveň žízní nebo mají velice slabou žízeň. V podstatě Apis je včela, která nepije. Od Melilotusu osoby Apisu liší se větším sklonem k alergickým problémům, spíš bledou tváří a v podstatě skoro nikdy nekrvácí z nosu. Takže je to odlišování docela slušné. No a teď šáhneme na velký lék ženských migrény, nejenom ženských, ale u žen dost často, a to je natrium muriaticum. Natrium muriaticum je poměrně častý konstituční typ, poměrně častý a velký homeopatický lék, který pomáhá při napínající se rostoucí bolesti hlavy. Začátek, když slunce jde nahoru, vrchol, když slunce je v zenitu, to znamená, že tak mezi 12. 1. 2. hodinou. Dost často je doprovázené výraznou bolestí hlavy, zvracením, ztrátou zraku. Strašně takovým osobám vadí pohyb, světlo, teplo, hluk, nějaká komunikace. Když schová se do studena
a ticha, vyleží se, tak je jim líp. Poměrně často osoby natrium uriatikum mají obrovskou nezvladatelnou chuť na slané a občas, když pozorujete takovou osobu, tak ona přijde, dostane nějaké jídlo, první solí a potom ochutnává. Když není možnost co solit, tak nějaké osoby natrium uriatikum vezmou ukazovaček do slanky a olížou tu sol, nebo schopní solit i slané věci. Čtvrtý obrovský lék, který všichni máme rádi, je cimicifuga racemosa. Velice dobrý lék na předmenstruační stavy. Spíš je to lék studeného období, spíš vlhkého období. Dost často u žen, kromě výrazné migrény, výrazné bolesti hlavy, na to období přichází smutek, deprese, obavy, že odchází jí rozum, odchází, že může zbláznit, že bude jí zlé a tak dále. Osoby cimicifugy výrazně lepší se jídlem. Když jsou hladoví, jim bolí hlava, a když si dají dobré jídlo, hlava přestává bolet. Takže já doufám, že vám tím trošičku pomůžu. Čtete klasiku homeopatické literatury, homeopatickou materii mediku a my budeme v tom pokračovat dál. Buďte zdraví, ať vás netrápí migréna, ať vás netrápí žádná bolest. Nasledanou, váš homeopat Aleksandr Fesik.